நான் இஸ் ரெடி தெரியல நான் ரெடி தனியா ரெடி ரெடி ஆ என்ன அரே மேலாத்தோ யா நஸ்மி ரசிக் டோ ரெக் நோட் நாஸ்னே нас никто не порази. Не можна, а ви не видиш, що я чекаю. Це там розмазувати цедули. FIFA teďka se tady zmrdal taky. To jsi ty tam Mikey. První? Mikey mu to jde celkem na tom povrchu, vidíme jak mu půjdou o rampy. Tak máte jedno, ono, na tom nahoře se to srovná, pak se všichni půjdu, budou jezdit furt dokola, to že? To je pravda, no, tady nezáleží na tom, kdo tam bude první, protože tam to bude furt. Jo, no. Jo, to jsou zvědavý, no. Ty vlastně nedoskočil, dořitě. No, to je fakt první, já jsem vůbec nečekal, že teďka budu výst. Když já se zase bonusu vzpomenul, tak se tam muselo naskočit, tam to je fakt jako na milimetry, tam fakt musíš dobře naskočit. Mm. A pak musíš mačkat to Dčko, myslím, a pak zase přehodit a tyjo, no, to není vůbec jednoduchý. Já to vím, no to jsem pak nějak kam jet asi, a my jsme to hráli do 2 do rána, já pak stával v 7 a musel se zřídit, ne? Jo, vlastně jo. Ten se tady propařil na Warrampě všechno. Ah, brzdy, to je 20. Přítlačník. Funguje mě při... Jo, funguje. Au. No to auto pěkně špinavé, jak tady furt jezdí po těch letech. Taky no. No se pak respawn, až spadnu, tak jo. Já doufám, že dělám nikdo nebude čekat, až dopadne na zem, s tím typkem a furt to vždycky čeká, až dopadne na zem, nevěděl, že se může respawnout, ne? Ty krávo. Tady nejsou krávy žádný. Prostě jsou, hej, tady jsou krávy, viď? Ale dostanu se ještě na kola. Ty tam vzadu po skupinkách a je tady takový náskok. Máš hodně velký náskok, no, rozpálil jsi to celkem hodně. Zase se kluku pozdržel, že jsem se tam převrátil. Že ono jako jet na mood čili jet s tím letím. Já už tam je ve vzduchu vidět ta volorampa, ty kráso. Jo, tak. Jo, no. A ta druhá je mírnější, ono pak z ní sletíš, že nemáš ten přítlak. Respavni se, respavni. Když ono možná, jestli ty volorampy se ti najeli fakt jednoduše, že jsi měl natuněný tu T20, já měl v základu. A ono to pak nemá takový ten přítlak. Ne, v té době jsem ještě neměl natuněnou T20. Měl, jo. Neměl. A? Tak, jsem a neměl... jsem tady, no. Já vím, že jsem si koupil T20 a fakt mi zbylo jenom asi tak 40 dolarů, protože jsem to měl fakt do toho. Jo, a neměl jsem prachy natunění. No, a neměl jsem prachy natunění. Majky se ani netrefil na ten skokánek, vole. Tak. A já se do toho musím dostat, já furt padám. Začíná průser. Jsem to dlouho nejel. A už se do toho nemůžu dostat. Jako naskočím tam, jo? Bod číslo 1 OK, ale prostě... Už to začíná. Dostanu se k tomu přehozu. Už to začíná. Nesmí nás nikdo reknout. Ty vole. Jeden z nás prostě musí dojet první. Já nemám ten přítlak. Přesně. Už to začalo. Ten Mikey se dostal na druhý ten, ale hned spadnul. Ale dostal se tam. Ty krávo, dobřitě. Dostal jsem se na druhou už pohodě, no. Taky jsem na druhé. Pojď, já jsem spolu se spadnul. Ty vole, já taky. No. Jsem se teďka dostal strašně daleko. Až do půlky, no. To tu padá. Jo, no. Ne, já jsem to přeč. Do prdele. Já jsem vyletěl až v půlce, já jsem se strašně dlouho držel na té druhé lampě. Tak nic. Tak a už to začalo. Ty vole. Zasraná kamera. Pamatuješ si, jak jsme vždycky už se dostali na druhou a pak nám nešla ta první. Jo. A pak ne, pak mi začala blnout i kamera. Ona mi to pak začala, pak se mi začala stáčet kamera a já jsem neviděl kameru. No. Já jsem špatně dal na ten skokánek, mi to nepřehodilo na tu druhou. Peklo, no. Dobré. Co? Já to přejel, já jsem byl na druhý a vyjel jsem nahoru a jel jsem potom vršku chvíli. Jo, to se mi taky stalo, no, před chvílkou. Prdele, jsem se netka na začátku. Trapná na mapa. Že prý trapná mapa. Fakt jsme toto hráli do dvou? Jo, do 2 do rána jsme to zajezdili. To není možné. Jo, tak týpek tam má čas držet klakson, ne vole. Ah, sakra. Ale když jsme byli v tom profice jak svině. Jo, no, ale jako už fakt se jsem i dostával na tu druhou, ale fakt prostě zkazíš. Jakože dostaneš se za to nejhorší a pak už prostě vyletíš na tom lehky, jo. Chceš fakt jako polupávat, víš, jako hrát se s těma Dčkama, Ačkama. Já vím, ale to není tak jednoduchý.
Zatím nás je tu furt všech sedm, ještě to nikdo nelívnul, jo? Ty vole, zase jsem měl potom okrej, kdybych nepřidával plyn, tak možná to stočím. Co možná já bylo se ne, já? Nepoved se mi přehost na druhou. Ty vole, já jsem v kontišu, ty vole. Jak jsi to udělal, lici? Se vždycky respawnu dřív, než stihnu dopadnout na zem. Já jsem vybuchl v kontišu, já nevím proč. Chlape? No. Chlape, já to mám! Ne. Do piče mě to nesebralo checkpoint. Holku, to nesebralo checkpoint! Sebralo, já jsem to udělal, ale to nesebralo checkpoint. To si já ty kozine! Ale já jsem tam fakt dojel, fakt nekecám, fakt jsem se tam dostal. Já jsem tě viděl, neboj. Fakt jsem takovou práci! A ono to nesebere checkpoint. Do prdele. Prostě musíš vyjet jako trochu vejš, ne, na tom konci. Mm-hmm. A ty jsi byl moc nízko, že? Mhm. Já jsem vyjel dolejškem, no. Ty vole, to tak nasere. Hochu! To nasere jak svině. Teď už to nebudeš dávat. Já se tam přestanu, ne, protože... To už mohlo být hotový! Ty už to mohl mít. To mohlo být hotový! Takový rek na všechny. Ty vole. Tohle byl rek na mě, protože vole, konec severu poslední checkpoint. To jako vole, to se stává jenom Atomasovi, vole. Wow! Taky! A checkpoint je sebranej! Jo! Je to tam! Počkej, dojedem to zároveň, reknem je, dojedem úplně stejně zároveň. Se dopadnou na kola, nesmím bouchnout! Do prdele! Ke mně to spavne teďka, dolů doufám, že jo? Dal jsi to? Mě bouchlo auto, počkej. No ale sebral jsi checkpoint. Jo? Teď no! Padám. No protože já jsem nedopadl na kola, tak jsem bouchnul, víš co? Počkej, no, ale to je dobrý. Zároveň! Nebo jako nechám ti dojet prvního jako, ale pojedu hned za tebou, víš co? Jako. No jasný, jo. Rekt. Dobrý, teďka padám z té skály dolů. Tu. Řekni, až to budeš, já se zatím... Tak, už jsem na silnici. Zbírám předposlední checkpoint, tak se připrav, jo? Easy. Tak, projď ho, jo ne? Jedu. Projď ho. Jo, přímo za sebou, ne? Nádhera, pěkný. A to má si plácl bych si s tebou. Jo, no. Tady jdu sledovat schválně toho. Fifu. Ten byl takový, ten se šel vyčůrat. Jo, no. Byl bych. Opět zase první místo, nádhera. Mohl bych tady, kdyby to se bylo checkpoint, no. Já za to dostanu slušné money celkem. Zůstal. No, hej, 3500 XP, ty vole. Jde to, imotep. To dneska nikdo neumí hrát. Proč to tady bouchá? Cheater za cheaterem. No, hurá, pojďme. Tak, s kamatodem. Jaký připravený. Úplně přesně jsem čekal na ten první snímeček. Jaký připravený. Na vždy připraven! Svého Adera. Jo no, nevadí, tudy, pojď za mnou. Jo, valíme, jsme se trochu ztratili. My jsme se nestratili, my to bereme jako výlet. Já jsem se ztratil. Já jsem fakt ale ztratil. Já taky no. Že to musím označit. Už tam jeden týpek je. Dobrý, už. Takže jsem měl blbě. Kde jsem zase já? Jo. Ty jsem teďka odjel. Tak trošičku. Tyho zasraný kamion nějak mě vyjel tady do cesty. Je to chujomrt no. Chujomrt. Počkej, kam ty jedeš? Ty si tady děláš... No to, že já jsem se špatně odbočil. Co říkal ty vole? Nevím. Jako kot nebo jo ty vole. Co jsem to mohl vidět tady já debil. Kurva. Kama to jedu? Helikopteru. Na kytaru hrát neumím. Helikopteru. Helikopteru. Jakou kytaru? Jak já žádnou kytaru hrát neumím. Helikopteru. Jsi fakt nerozuměl, jo? Fakt ne. Čajte gačíni. Kdo říká gačíni, ty hova dobrý. Hej kámo, já to beru výletně, ne sportovně. Ale gadžini, to je jaký cíká nebo co ty vole? Já nevím už. Jo no, já nevím už. Já nevím už. Šunet bez zabil vole. Já nevím už. Ochu, já jsem kokot a jsem přijel našeho místa nepřítele.
Cože jsi přejel? On se tam tak blbě motal. Aha, no jasný. A to má zřídí. No tak což nevadí. Jel jsi doleva nebo doprava k tomu vrtulníku? Doprava a já už pilotuju, takže to znamená, že jsem u té helikoptéry byl první. Ale už se čeká jenom na tebe. Co, zjel doleva ty? Počkej, já tě buď tam, kde jsi. Ne, po mě jdou vrtulníky, já tam nemůžu zůstat. Buď tam, kde jsi, já nemůžu, po mě jdou vrtulníky. Ty vole, nebreč. A stůj, nehejvejte. Bacha, vole. Stůj na místě, tady tak, přistupu na tý planí. Dělej, kam dělej, jedeš, ty vole? Dělej, tady jsou na té pláni, tady. Tady zastav, tady v tomto výklemku. Piču, tohle je nějaká pláň? Tady, tak pojď. Tady samý sloup, ty vole. Já ho budu střílet. Leď. Nejvíc bojím. Ale jen tak pro Sandu Králíku musíš se střelovat ty cíle. Jaké? Jo, mám ho. To je nějaké rádio k tomu, tak. Co tady letá? Letí za náma, nebo co dělá? Čo robí? Čo robíš ty? Já bude zase někde vzadu, my na něj zase budeme 3 hodiny čekat, no. Jo, no, to letím za ní, vole. To nemá cenu někam, já už uvidím. Jo? Oni se stále pak spamnou nový, ale to je jedno. Což použil, no. Jo, to zabloudila, vole. No totiž, vole, je to složitý v tom vzduchu, vole. No jasný, no. Musíš se vyhejbat ptákům a všem různým strácům. Jo, nesejmul. Stal jsem 200 RPček za to, že letím s tebou, takže to se divím celkem. Já taky jsem dostal, to se dává, no, tak dává to. Jenom bych rád ještě viděl 3D trávu, ale to možná s jinou grafikou. Hochu, ten kokot fakt vyskočil. To si děláš, prdel. Já doufám, že nechcípne, vole. Nebo ho rozmrdám tu vrtulí třeba, vole. Já se rozmrdal střechu. Dobrý, hele, koukej, hladké přistání, a co tam zabuknul tu helikoptéru, no. Ty budovy, vole. Já si myslím, že hladký přistání trošku zimrozem na střechu. Nevadí. Ne, Don Johnson. Don Johnson. Ne, další auto už ne. Že by tě tam dorazil, ty vole, já už jsem to úplně viděl, no. Brm, a je. No to je řidič. Nemusel ten plot zlikvidovat plně celý. Jo, zase, ježišmarja, to je dobrý ještě. To je v pohodě zatím. Tyjo, to má kufr vepředu. Si tam budu dávat nákupní tašky. Pacha, šuter. To je bůh. Vyjedu všechno. Pičo, to fakt... Já jsem to fakt vyjel. Tak to jsem nečekal, no. To. S kamatorem. To je nefér, já jsem byl diskriminován. Imigrován. Jsem byl i zimigrován. Aj, love it. Ani, že to znáš. Hej, pojďme, ty budeš říkat. Aj, love it. Do chatu, do chatu. Celý sám. Do chatu, do chatu. Do NK. Počkej, tak jo, a ty dáš aj, love it, jo? Dobře. Parapapapa. Aj, love it. Kokotí. Jo, tady to zazdíváme tu GTAčku, to zazdíváme tady. Ona asi v náhodném pořadí. Ty vole, tak já jdu za ním. Oooo, ty krávo. Já jedu vedle, když tak. Tak teď jsem se postral, že bouchnu. Ne, v pohodě, to zvládne. Krávo. Hej, taky jsem to neměl sjíždět. Ty vole. Strom. Listí, strom, listí, pampeliška, česnek. Očesaná pampeliška. Očesaná pampeliška. Ty krávo. Já jsem fakt měl jít po normální cestě, v tomto dešti to není možné, já se rozsudím dálkové. Já jsem spadl na nějaký šuter. Ne, dobrý, to byl strom, aha. Aha, tady někdo nepozná strom od šutru, ha! Tak to jo. On to byl strom, ale ten kmen byl jakoby zhmotněný jenom metr od země a jsem na něj spadnul. A vlastně to vypadalo jako šuter, ale zbytek byl strom, ne? Víš co, to zmotněn, to byla ta cedule, když jsme si pařil sampak, tam bylo napsáno pozor, okraj není zmotněn. Tak jo, tak to jasný. To znamená, že s tím pojedeš, že můžeš propadnout, jo? No jo, já už to chápu. Už mi okolo auta lítají červený tečky. Možná máš něco velký špatný. Počkej, ale je fakt okolo auta, ale jenom okolo auta lítají červený tečky. Ukaž mi to, kde jsi? A to je nějaká chyba asi v grafice? Ukaž to.
Ne, to bylo něco v mojí grafice jenom, to není ale jako v hovno. Hýře. Ukaž to. Lítají mi okolo auta červený tečky, ale já nevím. Mají o velikosti pixelů prostě, jenom tak jako ta problikávají, víš co. Ukaž mi to, já to chci vidět. Chodí, nic neuvidíš, to bude, určitě mám posadnou grafiku, vole. Ukaž. Vidíš to? Ukáž. Počkej, tečka, ale musím se koukat dopředu. Když se koukám za sebe, tak to není. Když se koukám před sebe, a jo, pro... no, fakt ale. Že jo? A co to je? Hej, to je ten déšť, se mě zdá. Že jo, on to osvětluje tu zadní světlo. Ano, rozbí to. Ty, já jsem si myslel, že mám pojebanou grafiku. Kurva, zase netrefil. Ježišmarja. No. Já teď už je to v pohodě. Hej, aha, já jsem si myslel, že mám rozjebanou grafiku. Jo, no, ty vole. No, já ale... jsem tady čet, že oni si to dřív lidi mysleli o San Andreasku, jak tam je takový to vedro, že se ti vlní obraz. Jo, to jsme říkali. Oni si mysleli, že mají rozbitou grafiku, prosím. Hoši, čeká se nám na vás. Jo, my něco testujeme, sorry. Ty, to osvětlení města, to je nádhera, dívej na to. Jo, no. To je fakt pěkné, fakt... Ale to přeplavem, ne, to jebem, vole. Počkej, já to asi, já si myslím, že to není moc dobrý nápad zrovna to přeplavat. Protože jo, ono to auto je celkem... Hej, já si myslím, že to auto... Ne, to auto tady nechám, ne, to přeplavím. Kurva, je to zalehlo. Je to přeplavat. Dobrý, tak já jsem ti rozbil teďka dveře, jo. Jste načekal, že mi to auto zalehne, ty vole. Dobrý, no, tak jdeme, no. Tak trošku kondičky do toho, no, do toho. Trošku kondičky do toho setupu. Plavem. Jebe vám? Nepochopí, vole. Že prý jebe vám. Tož trošku kondičky, no, do toho. Tak však jdem nejkratší cestou, ne? Jsme v půlce. Už jsme v půlce. Kluci, světlice, to vidíme, kam máme jít. Jak dělají tyhle ty hromadný, ty vole? Hej, to musí dělat nějaký ten chytr. Asi jo, no. Cheater. Co cheater, vole? Ale jo, už vidíme. Cítím jsem, jako kdybych přeplaval kanál La Manche. Jo, však nechte mě tu, v klidu, já nikam nepospíchám. Třebuji něco s tlumičem. Postřelovačku. Můžu zastřelit tamto u té brány? Jo. Ale jako na jednu shoot, jo, když už. No jasný, do hlavy. Přesně. Jasný, v klidu, kámo, já jsem přesnej. A k láhvi a k baru. Tak, tak. Co se stalo? Ještě nic? Kdo to aktivoval? Kurva, on to někdo postral. Prdís. Proč jsem vám minul? Co robíš? Nerob. Kde jsou ty dva typce, jak je musíme zabít? A tady, aha, dobrý. Tady, že? Jsi tu se mnou? Jo. Tak vem si toho vpravo, jo? Dobře, 3, 2, 1. 1, hop. Krásná práce. Co to je spolupráce? Kdo to postaral? No to tady myslíš vážně. Já? Já nevím, tady to nenapsalo koho. Kdo to byl? Mám toho vlevo, jo? Tak počkej, 3, 2. Jedna, teď. Krásné. Ani si navzájem nevšimli toho, že umírají. No jasný, no. Jo, bacha, tady ten týpek, tady jsme mu ve výhledu, my se tam jo, tak já půjdu z druhé strany, no. On teď se otočí, dobrý. Bacha. On se pohlubce otočí, dobrý. No, tak ho zkus nějakým způsobem. Vole, ale kde je? On se zase otočil zpátky. Rychle, sej mi to, já už jsem tady za dva porůpal. A tady je žebřík, to jsem vůbec nevěděl. Dělej, máš ho? Nemám, ale jdu po žebříku. Tak honem, já už potřebuju. Já to mám jednoho na mužce a druhý je vedle já něho. Já vůbec nevím, kde ten týpek je. Mám to zkusit? Počkej. Jo, aha, já jsem vylez na jinou budovu. Tak asi já tady, už je po něm. Asi tady paní. Ale já nemůžu slít dolů bez toho, abych chcípnul. Takže já jdu zase po tom, že vříku dolů. Tady pan cheater udělal takovou věcičku, že zabil oba dva, aniž by musel něco cokoliv dělat, to šlo vidět hned. No nevadí, no. No. Vrn. Ty někoho sejmul, ty vole. Ale... Ty jsi ho fakt přijel. Koko tam nemá líst. Hej, stůj! To je takový hovada. Moja mama Violena. To je čuda. Co je, vole? Oh, ty krávo, bacha. Ale počkej, dáme se spolu do týmu
To je ten debil, on nás odpalil. Hej, kámo, já nic nevidím. Není tak jednoduché, já jsem si na to soustředit. Prostě drž esko. A řachni to do země. A ah, čikulka. Se dostal rotačákem do držky, vole. Bacha, ty vole! Nahoru, nahoru! I love it. Já to neříkal do Enka. Ježiši Maria. To je jako vážně, jo. Já se tady tak snažím o to. Jak se chytil, ne úplně. I'm loving it. I'm loving it. Tam je na schodech, jde se ze schodu dolů. Nemůžu, nemám tam ten úhel. Tak počkej, já ti udělám úhel takový, že se z toho zasereš. To se přistane, vole. No tak zrovna ne doslova, ale měl bych přistát. No. Je průstřelné auta, kulvy, no. Vole. No. Hej, je vrtulník nad náma. Musíš přestřelit už ten vrtulník? Jo. Ty si s tím kulometem po každý střelí někam jinam. To byl halus. No, on střelil spíš po mně, víš? No. Auto napravo. Já vím. To střílej. Jsem viděl přijíždět, ale neměl se tam ten úhel. Střílej. Toč to. Piče, já vůbec nevidím, kde jsou. Promiň, že mi ubíráš životy, no. Jo, no. Bezbložková agentka, vole. Právě. Michel. Kví.